Hej, ometáš, mladej. Já tady hledám práci. Víš, že mi někoho připomínáš? I'm so in love with you. My vydělávali víc než Gusta Husáků. Čím nazad, ale... Ahoj, Evi. Hele, Richarde, řekni na rovinu, co ti jde. Tentokrát jde o kšeft. Super kšeft. Je spolehlivý? Jak dvojitá šprcka. Kdyby to neviděla moje máma. A když tu akci odmítnu? No a to už jsi příliš zaháčkovaný. A za jaký drž srdcař? Kozy. Nechápu, co po mně chcete. No, bílej kůň, ty jsi o tom nikdy neslyšel? Vy jste se pomátli, Čičo. To bere jako jasnou realitu, Čičo. Říkám vony! Spousta vonů! Hlavně, že mi to nedáváš v krabici s vínem. Jaký máš víno? Červené a bílé. Tak dvakrát presu. Magický voko! Takže? Ježiši Kriste. Takže máme takový know-how. Tady je!